Nazdar. V tomhle videu odpovídám na dotaz od Zdenky, kterou zajímá, jak vytvořit masku třeba obrázku, který je právě teď za mnou. Takže to bude docela drsný. Jdem na to. Zdenka píše, sleduji vaše návody na YouTube a našla jsem tam sice odstranění pozadí u fotky, perokresby, vyčištění podpisů, to vše jsem nějak pobrala, ale chci se zeptat, jestli byste neporadili, jak udělat průhledné pozadí na takovémto obrázku. Bohužel jediné, jak to umím, je odmazat to v podstatě u čar po pixelech. No, já se vůbec nedivím, že má Zdenka problém s tvorbou takovýhlech masek, protože mi poslala sadu takovýhlech obrázků. A vyrábět masku třeba něčeho takovýho, nebo takovýho, a nebo takovýho, to je docela grafiková noční můra, jako to je poměrně, no prostě fakt to není žádná sranda. Nicméně v tomhle videu ukážu pár věcí, pomocí kterých bych na to šel já. V úplně první řadě si nejdřív musíme říct, jak má vypadat to nový pozadí, který bude za těma kreslenýma panáčkama. Všechny ty postavičky mají totiž bílý pozadí, no a samozřejmě čím je to nový pozadí podobnější tomu původnímu, no tak tím je to snazší udělat. Dokonce kdyby jsem třeba chtěl tohodle pavouka dát jenom na nějaký světlý plátno, tak bych to udělal ještě úplně jinak. Vzal bych si tady texturu nového pozadí, přesunul do Photoshopu. Tyhle dvě vrstvy teď prohodím, což teď nemůžu udělat, protože vrstva pozadí je odemčená, stačí kliknout jenom na zámeček a teď už to prohodit půjde. No a vlastně jediné, co tady je potřeba udělat, je změnit tomu obrázku režim prolnutí z normálního na násobit, což je stmavovací režim, takže vlastně všechno, co je bílý, je průhledný a všechno, co je černý, je vidět 100% a všechny odstíny různých světlostí mezi jsou tak jako prolnutý do toho našeho nového pozadí. Jo, takže tohle to nevypadá špatně, ale má to samozřejmě svoje nevýhody. První nevýhoda je, že to plátno nám přikrývá i toho samotného panáčka, protože jsem tady vlastně nevytvořil vůbec žádnou masku. Pokud by jsem třeba chtěl, aby to nový pozadí nebylo vidět na obličeji a na kravatě a na těle toho pavouka, tak můžeme udělat takovou fintu, jednoduše tady tu původní vrstvu s kratkou Ctrl-J skopíruju, takže tam teď bude dvakrát, a té vrstvě nahoře změním režim zpátky na normální. S podrženým altem kliknu vpravo dole na ikonku přidat masku vrstvy, díky altu se nám vytvořila hnedka celá černá maska, to znamená, že z té kopírované vrstvy teď není vůbec nic vidět. Klávesou B vezmu štětec, pravým tlačítkem zvolím měkký kulatý, chci kreslit bílou barvu, 100% krytí i hustota, a jednoduše v masce bílou barvou zpátky zobrazím to, co chci, aby bylo viditelný úplně stejně, jako to bylo původně. Takže takhle to vypadalo předtím a takhle potom. No a druhá nevýhoda je, že tahle technika funguje blbě, čím to pozadí je tmavší. Tady tu skopírovanou vrstvu si zatím skryju a zkrátka stmavím to pozadí, takže si nad ním vytvořím třeba křivky a hodně křivku stmavím směrem dolů. Tak a můžete vidět, že ta postavička se nám teď hodně stmavila taky. To je jednoduše způsobený tím, že ten režim násobit umí pouze stmavovat a nic jiného, ten jenom stmavuje. Jasně, můžu tady zase zobrazit tu naší skopírovanou vrstvu, ale teď už to je jako ne úplně to, co bychom chtěli. Nicméně, pokud chceme vkládat jenom takovýhle světloučký pozadí, tak si myslím, že tato technika je docela OK. A na dalších příkladech už si ukážeme normální, klasickou, regulérní masku. Ve všech případech budeme využívat toho, že to pozadí je téměř čistě bílý, jo, není to úplně. O tom se můžeme přesvědčit, když třeba vytvořím křivky a hodně to stmavím. No tak tady jsou vidět takový ty JPEG artefakty, není to zkrátka úplně 100% bílá všude. A asi úplně nejjednodušší by tady bylo zkrátka vytvořit výběr, co bude cílit právě na tu bílou barvu. Do maskování pomocí kanálů asi v tomhle tom videu nechci moc zabrušovat, ale tak v rychlosti to taky můžu ukázat. Kliknu si na okno kanály a tady máme klasicky červený, zelený, modrý a poklikám si, jaký kanály jsou nejkontrastnější. A vidím, že modrý má největší kontrast a zelený taky docela ujde. A když tohle teď vím, tak si zpátky zobrazím RGB a kliknu v hlavním menu na obraz a na výpočty, to je velmi užitečná věc. A tady si vlastně můžu zkombinovat určitým způsobem dva kanály dohromady. Jako první si tady dám třeba zelený kanál a jako druhý modrý, jo, to jsou ty dva, co mi fungovaly nejlíp. A režim, jakým se budou mísit, dám násobit, protože už z předchozího příkladu jsme se mohli naučit, že režim násobit stmavuje. Výstup máme do nového kanálu. Kliknu na OK a tady v tomhle kanálu už máme jakoby tu naší budoucí masku. Vzhledem k tomu, že masky a zároveň i kanály, to je prakticky totéž, fungují tím způsobem, že co je bílý, to je vidět a co je černý, to je skrytý, tak naší masku teď máme úplně obráceně, takže zmáčknu Ctrl-I,
čímž to invertujeme. A ještě by to chtělo trošičku upravit, aby ty bílí byly fakt úplně bílí, takže zmáčknu Ctrl L, což je zkrátka pro úrovně, a bílý barvy máme vpravo, takže to trošku potáhnu směrem dovnitř. Jo, zase to nechci přehnat, protože potom už by to bylo kostrbatý a zároveň by se tam objevovaly ty ošklivý artefakty, takže to dám třeba někam sem a zároveň posunu trochu dovnitř i černý posuvník, abych měl jistotu, že mi tam fakt žádný ty artefakty nezůstanou. Kliknu na OK, s podrženým kontrolem si z kanálu vezmu výběr, zpátky si zobrazím klasický obraz kliknutím na RGB, zpátky do vrstev a tady, když už mám hotovej ten výběr, tak vpravo dole kliknu na ikonku přidat masku vrstvy a máme to v podstatě tak nějak hotový. Vidím, že je tady ještě potřeba pořešit třeba to průhledný oko a asi ty tečky uprostřed slunečnic taky budou potřeba udělat, ale když teď dovnitř třeba vložím tady tohle nový pozadí a přesunu ho dolů, tak už to docela víceméně funguje. Tak tohle jsem ale vůbec ukazovat nechtěl, takže to pozadí smažu a tu masku taky smažu a jsme vlastně úplně na začátku a ukážeme si o něco jednodušší techniku, která funguje velmi, velmi podobně. Jak jsem říkal předtím, chci vytvořit výběr bílých barev a to se vytvoří dost jednoduše, stačí kliknout v hlavním menu na výběr a tady na rozsah barev. Kliknu sem, kde si můžu zvolit, jaký barvy chci vybrat, no a chci vybrat světla, takže kliknu na světla. Tady máme dva různý posuvníky. První je neostrost a druhý je rozsah. Pomocí neostrosti se tvoří, jak moc to bude prolnutý, jo, jak moc to bude ostrý nebo neostrý, doslova podle názvu. A v rozsahu si můžete zpřesnit cílení, na jak moc světlý nebo na jak míň světlý ty bílé barvy chcete cílit. Když to dám úplně doprava a zároveň neostrost úplně doleva, tak teď budou vybraný opravdu jenom úplně 100% bílé barvy a můžete vidět, že předtím, jak jsme se dívali, tak teď to máme potvrzený, úplně 100% bílých barev tam moc není. Takže si kliknu na rozsah a pojedu trošku dolů. Tím vlastně Photoshopu říkám, aby mi nevybral jenom 100% bílý, ale i trošičku světle šedý k tomu. Nechám tam třeba 245 a určitě jste si všimli, že tam jsou takový ty ošklivý artefakty a ty můžeme vyhladit právě posuvníkem neostrost, tak zkusíme, co to udělá. Nějakých 20% si myslím, že bude tak akorát a kliknu na OK. No a teď se mi vytvořil výběr všeho, co je bílý, to znamená, že máme opět opačnou situaci, než potřebujeme a můžu buď kliknout na výběr a tady dát inverze a nebo zmáčknout zkratku Ctrl Shift I. Teď už máme výběr správně, takže zase jako předtím vpravo dole kliknu na ikonku vytvořit masku vrstvy a výběr se nám převedl do masky, na kterou když s altem kliknu, tak se můžeme podívat, jak vypadá. A když už jsem tady v masce, tak určitě zkontroluju rovnou nějaký nepřesnosti nebo nějaký díry, co nám tam vznikly. Ta kočka nemá mít místo oka díru, takže klávesou B vezmu štětec, pravým tlačítkem vezmu tvrdý kulatý, bílou barvu, krytí i hustota 100% a zkrátka tam, kde je díra místo oka, tak čmárnu bílou barvou, aby tam bylo to původní oko. A to samé tady uprostřed těch slunečnic, tady taky nemají být díry. A pak tady jsou ještě nějaký díry uprostřed listů, ale ty tam asi spíš mají být, tak je tam nechám. S podrženým altem se vrátím zpátky z náhledu masky a vypadá to takhle. A teď důležitá věc, vždycky je velmi užitečný si do Photoshopu dát rovnou to pozadí, na kterým vím, že to potom budu potřebovat mít. Já si sem třeba vložím zase tady to barevný pozadí a teď najednou vidím, že mi tam zbylo spoustu ošklivých bílých okrajů z toho původního pozadí. To se naštěstí vyřeší relativně jednoduše, kliknu si tady zase na tu masku, co jsme vytvořili a buď si můžete pamatovat zkratku Alt Ctrl R a nebo v hlavním menu kliknout na výběr a na vybrat a maskovat. Kliknu na to, zobrazí se mi úplně nový okno a tady mě zajímá očištění barev. Kliknu na to a když na tohle kliknu, tak Photoshop se snaží rozpoznat ošklivý okraje a vlastně prodloužit původní barvu, jakou má ten objekt, až za hranu masky, která chrání ten tvar a díky tomu ty ošklivý okraje zmizejí. Akorát, že i když jsem tady kliknul na to očištění barev, tak sice jo, je to trošku lepší, ale rozhodně to ještě není dobrý. A na tohle existuje taková hezká finta, kliknu si tady na poloměr ve zjišťování okraje a prostě místo té nuly tam dám jedničku a můžete vidět, že Photoshop teďko sám zjistil, jak ty okraje jsou kostrbatý a jaký tam jsou problémy a vlastně ten okraj nám o něco rozšířil a to očištění barev se tvoří právě v tom rozšířeném okraji. A v tomhle případě nám stačilo ten okraj rozšířit jenom o jeden bod a už to funguje takhle krásně. Když se klávesou P podívám, jak to vypadalo předtím a jak potom, tak to je velký rozdíl.
Jako výstup tady máme novou vrstvu s maskou vrstvy, což je dobře, protože vzhledem k tomu, že Photoshop nám tady doslova dokreslil nový ty barvy, tak my potřebujeme mít novou vrstvu, aby jsme nepřišli o tu původní, takže kliknu na OK. A tu původní vrstvu máme tady zálohovanou, je automaticky skrytá a tady nahoře máme kopii s trochu upravenou maskou, ale hlavně s tím rozšířeným obrazem. A tím pádem nám všechny ošklivý okraje zmizely. A teď ještě tuhle vrstvu smažu a vrátím tam tu původní. A mám pocit, že Lenka psala, že má starší verzi Photoshopu a to znamená, že tam určitě po zmáčknutí zkratky Alt-Ctrl-R bude mít trošku něco jiného. A my se do téhle starší verze můžeme podívat klidně i v téhle nejnovější verzi Photoshopu a to tím způsobem, že v hlavním menu kliknu na výběr a tady místo toho, abych na to prostě kliknul, tak podržím Shift a kliknu na to s podrženým Shiftem. Tak a takhle to vypadalo právě ve starších verzích Photoshopu. Nicméně je tady úplně to samé, co jsme před chvílí používali. Takže si tady zaškrtnu očištění barev, dám míru na 100% a poloměr dám na jedničku. A takhle to vypadalo předtím a takhle potom. Jo, funguje to velmi podobně. Kliknu na OK a máme stejný výsledek. Respektive úplně stejný výsledek to asi nebude, protože ta starší verze bude pracovat s trochu horšíma algoritmama, ale svoje to docela udělá, jo, vypadá to fajn. No a kdybych to teďko chtěl uložit jako obrázek s transparentním pozadím, který si můžu vložit prakticky kam chci, tak si to nový pozadí skryju, abych tady měl prázdno. A teď můžu zmáčknout třeba Alt-Ctrl-Shift-2T, anebo v hlavním menu soubor export a exportovat jako. A tady ve formátu nastavím, že chci PNG. Photoshop to přepočítal a už krásně vidíme, že to PNGčko se nám uloží s transparentním pozadím a to si potom budeme moct vložit doslova kamkoliv chceme. Na dalším příkladu se podíváme, jak nám v tomhle tom může pomoct umělá inteligence. Konkrétně si tady kliknu na výběr a dám objekt. Photoshop tak nějak automaticky našel, co si myslí, že na tom obrázku je ta věc, kterou chceme vybrat a vytvořil nám tady výběr. Rovnou vpravo dole kliknu na ikonku přidat masku vrstvy a rovnou si sem vložím nový pozadí stejně jako předtím. Tak a tohle rozhodně není dokonalý, protože když si tady přiblížíme mezi ty chloubky, tak tady jsou prostě zbytky bílé barvy toho původního pozadí. Nicméně, pokud by se vám nechtělo tu bílou odmazávat, tak se k ní naopak můžete přidat. Hned ukážu, co tím myslím. Kliknu pravým tlačítkem na tu vrstvu s tím kocourem a dáme volby prolnutí a tady kliknu na vytažení, nastavím bílou barvu, krytí 100%, umístění vně a velikost podle toho, jak se mi to líbí. Dáme v tomhle tom případě třeba 6, možná spíš 8. Jo, zkrátka, když ho nemůžeš porazit, přidej se k němu. Klikám na OK a teď to vypadá, jako kdyby to bylo prostě schválně vybraný, jako kdyby to bylo třeba vystřižený z papíru. Chtělo by to tady trošku zmenšit, protože to máme až za okraj, takže zmáčknu Ctrl-T a maličko takhle pomocí transformace to zmenším, tak. A zase, kdybych to teď chtěl exportovat do PNGčka, tak tohle pozadí skryju a budu exportovat do PNGčka, stejně jako předtím. A na závěr, jako takovou třešničku, jsem si nechal tenhle obrázek. Maskovat tohle je fakt brutální, protože tady se nepomůžeme ani v kanálech, jo? Když kliknu na kanály a podíváme se, jak ty jednotlivý kanály vypadají, tak asi modrej by byl nejvíc použitelný. Ale zkrátka uvnitř všech těch postaviček toho obrázku je hrozně moc světlých barev, které jsou podobně světlý jako to bílý pozadí, takže tady vlastně to nemáme jakým způsobem oddělit. Teoreticky by asi šlo nějak v tom výběru rozsahu barev cílit na jednotlivý barvy a to potom sloučit do jedný, jakože bych nejdřív vytvořil výběr zelených, pak výběr tady těch fialových a všechno to potom sečet, ale nemyslím si, že by to fungovalo nějak zvlášť dobře, protože, jak jsem říkal, ten obrázek je dost nekvalitní, takže by nám to zkrátka vytvořilo spíš takový ošklivý rozplizlý věci než hezkou ostrou masku. Takže hold tady budeme muset postupovat stejně jako u tohohle obrázku a docela hodně pracovat i ručně. Zkrátka pořád ve Photoshopu existují případy, kdy se trošku titěrnější práci nedá vyhnout. Dobře, můžu ještě vyzkoušet automatický výběr objektu, ale jsem přesvědčený, že to bude strašný. Tak kliknu na masku, vložím tam naše pozadí,
A vypadá to takhle, v první řadě nám Photoshop vůbec nenašel všechny ty další postavičky a ve druhé řadě tady máme strašně moc toho zbytkového bílého pozadí. I když je pravda, že tady bychom si zase mohli dát volby prolnutí a vytažení a OK, ale tohle to není úplně to, co v tomhle případě chceme. Takže to vrátím zpátky, masku vymažu a jdeme zase na výběr světlých barev. V hlavním menu kliknu na výběr a rozsah barev a Photoshop si pamatuje naše poslední nastavení, takže tady máme vybraný skoro úplně bílý a možná bych ještě trochu zvýšil neostrost, protože mi to přijde takový hodně hrubý, ale zase si všimněte, že čím víc zvyšuju neostrost, tak tím sice ty okraje jsou hezčí, ale zároveň nám začíná prosvítat i vnitřek těch postaviček a všechny ty vnitřky těch postaviček my budeme muset ručně opravovat, protože zkrátka třeba všechny oči jsou bílý a my tady cílíme právě na bílý, takže tady úplně nemůžeme vyhrát. Dám tam třeba 45, kliknu na OK, máme zase vybraný opak, takže použiju klávesovou zkratku Ctrl-Shift-I a vpravo dole klikám na ikonku Přidat masku vrstvy, což nám ten výběr převede do masky. No a rovnou na nic nečekám, mačkám Alt a klikám na masku, čímž se dostaneme do náhledu masky, klávesou B vezmu štětec, pravým tlačítkem si vezmu tvrdý kulatý a chci všechny postavičky vyplnit 100% bílou barvou, takže si vezmu bílou a krytí i hustotu 100% a zkrátka kreslím. Občas, když si nejsem jistý, kam až můžu zajít, tak si jenom podržím Alt a mrknu se, co má být vyplněný a pak zase s Altem se vrátím zpátky a pokračuju. Zabralo mi to přibližně 5 minut a maska teď vypadá takhle. Moc jsem se s tím nepáral, protože jo, když si přiblížíte, tak hold, tady je z takových ještě spoustu drobností, které by měly být úplně bílý. To kdybych měl dělat, tak bych tady byl asi tak hodinu, což se mi teda úplně nechce. Nicméně myslím si, že tohle to bude taky fungovat už docela dobře, takže s podrženým altem vypnu náhled masky. A zase jako předtím tady potřebujeme opravit ty ošklivý okraje, protože i přesto, že tu masku máme docela dobrou, tak prostě ta zbytková bílá barva tam je a tohle už umíme, zmáčknu Alt, Ctrl, R, tím se dostaneme do prostředí vybrat a maskovat, zaškrtnu očištění barev a zvednu poloměr na 1. Takhle to vypadalo předtím, takhle potom, klikám na OK. A všimněte si, že to očištění barev nám trošku stmavilo okraje té hlavy, protože jak jsme tam nastavili ten poloměr 1, tak ono to vlastně tady, jak jsou ty drobné vlásky nebo drobné čáry, tak ono to přesně neví, kde to má zastavit a proto nám to tady vytvořilo takový oříznutí, že je tady jasně vidět, že tady je to ještě světlý a tady za touhle hranicí už je to vyplněný tou barvou. Když tohle budu chtít opravit, no tak si můžu pomoct tou původní fotkou, ta se skrývá tady pod vrstvou 0, takže s podrženým altem ji skopíruju úplně nahoru. Tady tu masku nepotřebuju, pravým tlačítkem dám odstranit masku vrstvy, vrstvu zobrazím a zkratkou Alt Ctrl G tuhle vrstvu nechám působit pouze na vrstvu ve spod. Jo, tady můžeme vidět, že když mačkáme Alt Ctrl G, tak se nám tady objevuje taková šipečka. No a když vrstva působí na vrstvu, která má masku, tak ta maska pořád funguje. Jinými slovy, jsem do toho obrazu vlastně zpátky vrátil ty původní bílý okraje, který jsem předtím dával pryč. Takhle to vypadalo předtím a takhle potom. Jo, všimněte si, že tu hlavu nám to krásně rozšíří, že tam jsou ty světlé barvy. No ale když to mám takhle rozdělený do dvou separátních vrstev, tak já týhle vrstvě nahoře můžu s podrženým altem vytvořit úplně černou masku, klávesou B vzít štětec, pravým tlačítkem vezmu měkký kulatý, protože chci, aby to bylo prolnutý, vezmu si bílou barvu a krytí tentokrát dám třeba 20%, víc ne, protože chci, aby to bylo opravdu co nejvíc plynulý, a postupně můžu takhle těma 20% to trošku rozšířit. Jo, ale ne zas moc, protože kdybych to přehnal, no tak se tam zase objeví ty ošklivý světlý okraje, který jsme si předtím dávali pryč, takže tady opravdu jenom opatrně, zkrátka si vytvořit hladší prolnutí, aby tam nebyl vidět ten ošklivý ořez. A takhle to vypadalo předtím, takhle potom. Jo, je to teď mnohem lepší. Takže Zdenko, doufám, že tohle video aspoň trochu pomohlo. A teď ještě jedna věc. Možná už jste slyšeli, že chystám
Photoshopový webinář zdarma a teď vám tak trošku ukážu, co na tom webináři budeme dělat. Webinář má název Kreativní portrét a budeme tady upravovat fotografii téhle baletky. Nejdřív upravíme RAW, potom přidáme nějakou retuš, vytvoříme masku, vložíme nový pozadí a postupně na webináři probereme tohle všechno, na co právě teď klikám. A ano, já vím, tahle úprava je docela přehnaná, ale webinář se jmenuje Kreativní portrét a budeme zkrátka pracovat o něco víc umělečtějším znázorněním. Takhle vypadá původní fotka a takhle upravená a my projdeme krok po kroku úplně všechno, co jste právě teď viděli. A pokud byste nějakou úpravu nechtěli tak silnou, tak vzhledem k tomu, že já velmi rád pracuju nedestruktivně, tak všechno budeme mít v separátních vrstvách a to jinými slovy znamená, že jakoukoliv úpravu, co vyrobíme, si budete moct pomocí krytí vrstvy jednoduše snížit. Teďko já, kdyby jsem chtěl třeba snížit úplně všechny úpravy, co tady jsou provedeny, tak můžu si tady skopírovat původní foto úplně nahoru, dát krytí na 0% a postupně krytí zvyšovat, dokud nebudu spokojený s tou kombinací původní fotky a celkový úpravy. Všechny informace o tomhle webináři najdete v odkazu v popisu pod tímhle videem. Je to zdarma, rád vás tam uvidím. A samozřejmě nesmím zapomenout na poděkování mým skvělým YouTubeovým členům. Jmenovitě děkuji Jaromír Rumíšek, Tonda Bandík, Tomáš Mika, Alice Večerková, Michal Kováč, Jarka Tegl, Petr Bartošek, Zdeněk Filák a nově nám tady přibyl Milan. Ahoj Milane. A máme tady jednu změnu. Stanislav Švec upgradeoval z rastrového vrstviče na inteligentní objekt. Takže mezi námi vítám prvního inteligentního objekta a Stanislavovi moc děkuji. A děkuji pochopitelně i všem ostatním členům. Jste skvělý, díky moc. A to už je z tohohle videa úplně všechno. Já děkuju za pozornost. Pokud se vám video líbilo, budu rád za like, za komentář, za sdílení a pokud tento kanál nesledujete, tak samozřejmě budu rád i za sledování a těším se příště u dalších videí. Photoshopu zdar.